Tak, to byly fakta dnešního dne. Děly se věci. A teď přejdeme sem. <laughs> to je týden podle, protože si z toho budeme dělat legraci, budeme to komentovat. A tady můžu, tady můžu, tam ne, tam říkám fakta. E, takhle. E, ono k těm dvou není moc co dodat. Ono to tak bylo. Jsou věci, které nevysvětlíte. Takhle, já si myslím, že to vymlouvání se a zcela. <laughs> Zcela neočekávaně dám primulu a Faltinka jako padou chydne. Není tady babiš, toho si ještě skovávám. Takhle jsou věci, které nevysvětlíte. Promiňte, pane předsedo, jste na křivo. Tak. Eh, vypadá to jako kachna, kejhá to jako kachna. No a asi to bude kachna. Ty řeči o tom, že to byl soukromý prostor, že to nebyla restaurace, protože restaurace je zavřená a že jim ten soukromý prostor půjčil jejich kamarád s chodou okolností majitel té restaurace, ale že tam žádné jídlo nedostali. Jsou samozřejmě řeči. Pravda je taková, že ta restaurace je. U Vyšehradského hřbitova, tam, kde odpočívají a leží nejslavnější Češi. Je to přímo naproti katedrále, kousíček 20 metrů od e, vchodu do katedrály Petra a Pavla, svatého Petra a Pavla. A takhle, o půlnoci tam nikdo nechodí, to je uprostřed Vyšehradského parku, tam nikdo není. Ono je to takové, je to v centru Prahy, je to luxusní, velmi drahá restaurace, když funguje, teď tedy fungovat nesmí. No. Otázka je, jestli ve středu noci fungovala, já nevím. Je to stranou ruchu, nikdo nepovolaný tam většinou nezabloudí, pokud není zrovna fotografem blesku. No tak si pánové asi mysleli, že jsou dostatečně stranou. Že když výjdou ven na Václavském náměstí, tak obličej Primuly nebo Faltinka každý pozná. Ale takhle v parku v noci, ve Vyšehradském parku, kde nikdo nepovolaný, co by tam taky kdo dělal, eh, tak tam nikdo nebude a ono to nepraskne. A prasklo. Tak, to je moje verze té události. Je to od nich nehezký, protože v okamžiku, kdy nemůžou chodit děti do školy, kdy ty, ty restaurace jsou zavřené, ale to my jsme tak nějak bez mrknutí oka přijali, že si prostě vaříme doma a do, do práce si nosíme oběd v krabičce, to jsme přijali. Je nám trochu líto těch restauratérů, kteří měli půjčky bankovně a novou kuchyni a tak dále a teď jsou bez příjmů. Ale to je jiná, jiná pohádka, jiný příběh. A to jsme přijali. A oni to nepřijali. Víte, já bych to pochopil. Podle toho, co jsem uh, se sledování blesku <laughs> viděl, tak ten Faltýnek bydlí kousek od té uh, restaurace. No tak kdyby se sešli u Faltýnku v obýváku, a nechali si tam poslat to jídlo, v 8 hodin si tam někdo mohl dojet do toho výdejního okýnka, tak by nikdo nemohl nic říct a mohli si projednávat, co chtějí, ale oni ne. Oni museli ukázat, že musí, že umí víc než ostatní, že si můžou víc dovolit a že mají kamarády luxus, majitele luxusních restaurací, který pro ně otevřou a asi jim uvaří, protože upřímně napadá vás nějaký jiný důvod, tak jestli ta restaurace byla zavřená, no tak byla zavřená. A jestli měla fungovat do 8, tak co by tam kdo dělal, když by jim o tom neřekl Faltínek? To je přeci logický, co by tam dělali. A když kvůli ním, aby se domlouvali o zdravotnictví, museli nechat otevřenou restauraci, tak proč se nesešli na ministerstvu nebo u, nich, u někoho z nich doma? Proč to neudělali jako my všichni ostatní? Já bych taky rád v pátek šel s přáteli na večeři. Dělával jsem to tak dřív. Každý druhý nebo třetí pátek jsme v pátek v 8 hodin šli na večeři. No teď to prostě nejde, no tak to nejde. Já se z toho nezblázním a holci počkám na příští rok, kdy to třeba možná půjde. No proč to nemohl přijmout Faltínek? To nevím. Vlastně vím, <laughs> protože <clears throat> to slovo papaláš, jo, je krásný český slovo pro tyhle ty lidi. Když mám prostě maníry, a myslím si, že jsem víc než ostatní. Že si můžu dovolit víc než ostatní. Že mám všude kamarády a že mi všechno projde. Tak dělám takovéhle věci. To, proč tam vles primula, to už vůbec nechápu. Tenhle tento zorganizoval, to jo. Proč tam vles primula, tomu nerozumím. A on možná nevěděl, kam jde, to říká on, že tuhle restauraci předtím neznal tomu i docela věřím. Není moc známá. Jsou v Praze známější restaurace, ale mezi těma mocnejma, mezi těma miliardářema a různýma lobbystama a tak, je tahle ta restaurace, kde se sešli známá dost. Ono to bylo dřív v tribuně Štvanického stadionu. Když byly povodně, tak tuhle restauraci vyplavili a ten majitel si ji zřídil tam, mezi všemi mocnými bohatými se v Praze ví, že tam se schází elita. A teď se tam scházet nemůže, ale jsou elity elit, který si i takovouhle restauraci umí pro sebe otevřít. Právě pan Faltínek. A to je to papalářství, úplně takový to, úplně to syrový papalářství. A ten Primula, proč tam šel? Když viděl, že je to restaurace, když tam přijelo to jeho služební auto. A dobře, Přijměme variantu, že tu restauraci neznal. Ale když tam přijel, tak to musel vidět. A přeci musel říct: Ne, jsem nesmím. Já jsem přeci dneska zakázal všem od rána chodit do obchodu. Já jsem jim zavřel školy. Já jsem jim zavřel ty restaurace. Tam se mít nemůžu. Zvednu telefon a řeknu: Vážený pane předsedo Faltinku, já tam nemůžu jít. To je přeci restaurace. A Faltinek by říkal, ne, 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 on nám to tady Rio otevřel, helejte, uh, uh, to není restaurace, oni tady nevaří. Ne, pane, pane předsedo, nezlobte se, já jsem minister zdravotnictví, já jsem uzavřel všechny obchody, já musím mít příkladem, uh, já vám navrhuji, že se sejdeme na ministerstvu nebo u vás doma, pokud je večer, takhle pozdě večer, protože legální možnost se sejít v 11 hodin večer, když od rána, od rána se je tvrdý lockdown, nemáme, tak pojďme k vám domů, nevadí vám to, pane Faltinku, vaše žena nebude se zlobit. A Faltinek měl říct, dobře, pane ministře, chápu, pojďme, dáme si pozdní kafe nebo skleničku vína u mě doma. Konec konců bydlím asi dva kilometry od tamtuť, což je pravda. A Primula to neudělal, protože je ministr protože je taky papaláš. Tak, to je můj krátký komentář s těmhle dvěma. A pak tady máme ještě tři aktéry tohodle příběhu. Zeman, Hamáček a Babiš. No, jak bych to popsal? Babiš okamžitě, kdy ten legendární blesk, to je ten legendární blesk. To je blesk, dnešní blesk, ano, slavný blesk dnešního dne. Do půlnoci v restauraci fotky primuli na tiskové konferenci, kde oznamuje lockdown, a potom co dělá večer. Takhle jde z restaurace, tady ten Faltínek, a pak to tady takhle vyfotili. No. A když to viděl, ty noviny před, eh, otevřel eh, Babiš a viděl tu melu mediální a politickou a předseda ODS, kde ho máme, pan Fiala a pan Bartoš a pan Okamura a pan Rakušán a pan Jurečka začali vřeštět eh, velmi správně, že tohle je pohrdání občany. Že není možný, že není možný po lidech chtít, aby se uskrovnili, nechodili do restaurací, byli doma, eh, neposílali děti do školy a sami chodit pařit. Eh, tak Babiš řekl, že je hází přes palubu. Muž přes palubu, Primula a eh, Faltínek. Takhle, eh, já ho nedám mezi padouchy dne, ale dám ho mezi záporáky. Tak, <laughs> ne, ne, do kladěsu ho fakt nedám. A řekl, že eh, očekává, že Primula odstoupí. A jestli neodstoupí, tak ho odvolá sám. Primula si to rozmyslel. Asi v jednu hodinu odpoledne řekl, že neodstoupí. Že nic špatného neudělal a že ve středu o půlnoci mohl po ulici chodit bez roušky, že v tom problém není, protože ta povinnost roušky je od čtvrtka od rána. A, a v restauraci nebyl, že byl v nějakým salonku a že mu nic kýdlo nepřinesli a že si mají všichni trhnout nohou. Babiš vřeští, vřeští, ale zapomněl na jednu věc že on sám žádného ministra odvolat nemůže. On maximálně může navrhnout prezidentu republiky, <laughs> navrhnout prezidentu republiky, aby ho odvolal. prezident republiky, znáte Miloše Zemana. Můžete si o Miloši Zemanovi myslet, co chcete. Ale on je velký hráč. On je velký hráč, on ucítí svoji příležitost a do ničeho se nepohrne. A tahle ta velká hra, to je přesně pro Miloše Zemana. Ne, že bych s ním souhlasil, ale vidím, jak se potutelně usmívá, protože tohle jsou situace, který on miluje. Babiš přijede s prosíkem a bude říkat, že chce odvolat ministra. A on mu řekne, hm, no, pane Babiši, oni si asi tykají, Andrej, podívej se, a proč? A on mu to odvypráví. A on mu řekne, no, ale jestli jsem to dobře pochopil, tak pan ministr říká, že nic nelegálního neudělal. o okamžiku, kdy minul svého řidiče, který mu držel dveře a neměl roušku, ale za to přeci se ministři neodvolávají. No jo, pane prezidente, říká Babiš, ale takhle to nejde. Já už jsem řekl, že ho vyhodím. Jak já budu vypadat? Teď já budu vypadat jako blbec, když tam zůstane. Miloš Zeman na to určitě udělá. Hm? To asi budeš, milý Andrej. A tak pro sebe si bude myslet, no, a nebude to poprvé ani naposledy. Takhle nějak to vidím a teď si je bude dávat. Já bych řekl, že Miloš Zeman nikam spěchat nebude. Musíme mít na paměti, že tyhle ty hrádky, by byly hrátky. Takových už jsme zažili. Pamatujete si tu šarádu okolo jmenování ministra Šmardy ministrem kultury, které se nakonec nekonalo, a odvolávání ministra kultury Staníka, jak si je Miloš Zeman dal a takhle si je povodil na vodítku. To jo, ale tehdy tady nebylo tohle. Ti lidé v nemocnicích, ti lidé, kteří budou trpět, a spousta z nich, když by tito činitelé, vládní činitele rozhodovali kompetentně, by v té nemocnici být nemuseli. A Miloš Zeman jim řekne Andrej Babišovi, podívej se, ale Andrej, ale ten Primula, já jsem ho za A navrh na státní vyznamenání a za B, on tomu rozumí, on je epidemiolog, koho bys tam chtěl dát? Nemůžeš tam dávat nějakého úředníka, musíš tam mít epidemiologa, protože nás čeká údolí smrti a to doslova. Čeká nás krvavé období. Milý Andrej, tak si to ještě rozmysli. A já teď vidím, jak Andrej jede do těch průhonic a říká, tohle to mi byl čardlužnej, hrnej fix. <laughs> On si mě ten zeman namazal na chleba. Ježíš Maria, jak já se mu vysmeknu. A já mám takovou radu nevysmechneš, Andrej, nejde to. Miloš Zeman si tě takhle obtočil a teď si tě bude vodit. No, pak je tady ještě další aktér tohoto příběhu. Ten se toho chytil hned. Mimochodem, Víte, co je strašně vtipný? Že tahle ta šaráda, tenhle ten večírek, který nám hezky zdokumentoval blesk, se konal ve středu večer. A ve středu odpoledne pan Hamáček oznámil, že je pozitivní, jo? že chytil koronavirus a že jde do karantény a že ho bolí hlava. A ve středu večer zdravotní <laughs> zdravotnictví jede pařit s panem Falkým. No, to bylo jen tak na okraj. No a ten se toho hned chytil a začal říkat, ne, ne, není to možný. Takový lidi, jako je Primula, nemůžou být ministři zdravotnictví, my trváme na tom, že musí odejít. Tak, no tak, co mu zbývá, protože ta loď, vládní loď se fakt potápí. Fakt to není dobrý. Lidi vědí, co se děje. Lidi chápou, co se děje. Oni vidí, že těch chyb se udělalo spousty. Vždyť si to jenom vemte. Jenom z posledního týdne. Děti nepůjdou do školy, ale určitě se vrátí 2. listopadu. Možná se nevrátí 2. listopadu, asi se nevrátí 2. listopadu, určitě se nevrátí 2. listopadu, ale určitě se vrátí prvňáci a druháci a možná ani ty ne. Ono, aby si člověk opravdu dělal pečlivé poznámky, kdy co řekne. Jeden ministr řekne něco v české televizi, aby to druhý na nově zase znegoval. Lockdown nebude, ve středu je nebudeme dělat zásahy do ekonomiky. Asi budeme muset. A takhle pořád dokola. A ta nedůvěra lidí asi není úplně malá. Tomu taky odpovídají ty preference. Ta cápka hnutí ano a ČSSD jde pomalu ke dnu. Takhle. Ona nejde ke dnu. Ona začíná nabírat vodu. To je to správné slovo. No a Hamáček ucetil příležitost, že by se z toho mohl vysmeknout. A začal říkat, že to nepřipadá v úvahu, že lidi jako Primula nemůžou být ministři a tak já vedle sebe takhle. No. no. A tak. A taky, že by se mohlo stát, že když takhle nezodpovědní lidi budou dělat ministry, tak on tam taky nemusí být. Bu, bu, bu. <laughs> no, tak uvidíme. Každopádně, eh, jak se to říká o těch eh, zvířátka, když se potápí loď. No ta, ty krysy opouští loď. Hamáček ucetil příležitost, že by bylo na čase se od Andreje trochu distancovat, protože on to opravdu nezvládá. On to opravdu nezvládá. No tak uvidíme, jestli ty svoje výhrušky dotáhne do konce. Otázka je, když by Hamáček řekl, že v té vládě nebude, co by se dělo? On to teda řekl, ale... Víte, co by se dělo? <laughs> že Miloš Zeman by si to začal užívat. <hý> tak já si teda myslím, že teď se uh, ve vší nahotě ukazuje, že Miloš Zeman jim říká všem těm vládním činitelům, vy čučkaři, vy jste si mysleli, že se mnou něco provedete, vy jste si mysleli, že mě obejdete. Vy jste si mysleli, že nejsem vidět a začali jste mě kritizovat. Tak teď vám to všechno vrátím. To se máte na co těšit. Takhle, ono by to bylo docela zajímavý sledovat, když by se nás to přímo netýkalo, jako většina politických půtek. Pamatujete si na tyhle ty půtky? Když Miloš Zeman odmítal odvolat toho staňka, který dělal ministra kultury. No a co? A ten důvod byl takový, že on odvolal nějakého ředitele galerie. Ano, Národní galerie. A prý tam byly důvody, který, který jako proto měl, že ten pan ředitel Národní galerie jako krát nebo co. A pak se to neprokázalo a odmítal jmenovat ministrem kultury toho šmardu a měl k tomu nějaké svoje důvody. Eh, takhle, to jsme docela ze zájmem sledovali. <laughs> ono se nás to nějak nedotýkalo a bylo to takový večerníček před spaním. Akorát teď je ta situace trochu jiná, protože tyhle ty čísla, těch hospitalizovaných, to, je, to jsou trpící lidi. To jsou trpící lidi, kterým je tak zle, že musí být v nemocnici 4777. Teď mají tyhle ty půdky úplně jinou dynamiku. Takhle to je. Ale... Český národ je český národ. My jsme schopni si dělat srandu z úplně všeho. A hned internet za, zaplavili vtipy na, na téma Primula a spol. Třeba tenhle. S okamžitou platností se zakazuje focení. No tak to je taková ta narážka, že se zakazuje zpívání. A no tak. Primulex vymalová. Ano, četník a mimozemšťané bez komentářů. A nebo třeba taky e, poslední večeře. No jo, ono to vypadá, že to asi byla poslední večeře prvního místo předsedy Hnutí Ano a ministra zdravotnictví. Ne, že by spolu e, nemohli jít na večeři, ale už nebudou první místo předseda Hnutí Ano a ministr zdravotnictví e, podle všeho. A nebo... Ahoj Miloši, platí to vyznamenání? Já myslím, že už si se vyznamenal dost. Jo... A jestli to nakonec dopadne, teda že Zeman odvolá Primulu, což si teda myslím, že není úplně na pořadu dne. Nechci být špatným prorokem, ale řekl bych, že to na pořadu dne úplně není. Tak kdo by to mohl dělat? Mluvilo se o různých ředitelích nemocnic. Já teda takhle, jo. Já si myslím, že představuju si to. Kdybych byl býval, byl ředitelem fakultní nemocnice, a kdybych byl býval, dostal nabídku dělat 11 měsíců v této situaci ministra, tak bych tady panu premiérovi řekl, pane premiére, nezlobte se, víte, já dělám ředitele fakultní nemocnice. To není špatná práce. Já jsem tady nechal kus zdraví, už jsem tu hodně let. Víte, abych 11 měsíců do sebe nechal šít v této situaci, a pak nezlobte se, pane premiére, ono to s váma nevypadá dobře, takže ty vaše řeči o tom, že bych pak dělal ministra dál, za 11 měsíců budou volby. Ty jsou jenom řeči, protože vy, pane premiére, už žádnou vládu sestavovat nebudete. A když se se mnou s váma někdo zahodí a stane se vaším ministrem, tak ten, který bude sestavovat vládu, už mě tam nenechá, a ta nemocnice, kde teď řediteluju, už bude mít jinýho ředitele. Takže vážený pane premiére, trhněte si nohou. No, z toho logicky vyplývá, že máme jednoho jediného kandidáta. Ano, Karel Havlíček. Karel Havlíček spí 4 hodiny denně. Je to ještě míň, než Andrej Babiš spí. Andrej Babiš spí 4 a půl. A to dělá premiéra. Tenhle ten zatím dělá jenom ministra dopravy. Ministra průmyslu a ministra v obchodu. On by si to zdravotnictví podle mě mohl klidně vzít. No co? Bude spát dvě hodiny denně za těch 11 měsíců a šestý vlády vyhoděj, to pak dožene, no. Ono tomu teda odpovídali další vtípky, eh, že jo. No a pak je takový ten ten jsem si teda vybral, byl na internetu, ale je takový vošklivej. Eh, pamatujete si na ten pořad český televize peče celá země? Tak tady je taková varianta, jejíž jméno ani nemůžu vyslovit. No. Tak to bychom měli pro dnešek. Neveselo, truchlivo. Čísla a perspektiva dobré nejsou, ale tihle ti chytráci, no takhle, eh, oni provedli to, co provedli, a myslím si, že tu důvěru už navždycky ztratili, nejen ty dva, ale i tenhle a, a víte, že asi nejsem nerád.